Dobré ráno. Tahle noc byla zábavná. Když jsem skoro usínal, tak tady přišla venku nějaká banda kluků a začali hrát na kytary takové písničky, které jsem vůbec neznal. A když začali už debatovat o tom, jestli v tomhle stanu někdo je nebo ne, tak jsem se teda ozval, že tu jsem. Nicméně jsme se spolu dál nebavili. A přes noc, oni tady spějí v tom altánku, tak jeden z nich strašně chrápal. Takže jsem nakonec spal se špuntama do uší. Tak jsem se pozbíral, chmury jsem zahnal vegetou, trochu si popovídal s těmi pány, co tam večer přišli, a vyrážím dál. Tak jsem poprvé fakt slítnul. Tak já nevím, řekněte mi, jako mám tu cestu špatně, anebo tady šlo už tolik lidí a nikoho nenápadlo, že je fakt blbej nápad tudy tu cestesku vést. Myslím tím tenhle ten kousek, kdy se schází chvíli po studánce u Jánského vrchu směrem na silnici. Loučím se svým obalem na jídlo a ostatní, už je to moc děravý. Místo toho mám obyčejnou plastovou tašku. Sorry za negativitu, ale tahle část stezky není nejtěžší. No to je prostě blbá. Jako nejdřív sráz, na kterým je jenom otázka času, než si někde zlomí nohu. A pak tady byly kusy, které prostě byly prodírání se kopřivama bez jakýchkoliv jako cesty. To, že jsou tu hranice, neznamená, že je tu cesta. Poláci mají zjevně výrazně nižší standard, co se týče značených cest. Tak jsem to vzdal usilovat o oficiální cestu, necestu. A střihnul jsem to na nějaký neznačený cestičky v lese, kde se mi mnohem líp. Prostě tenhle úsek nějak obejdu a vám doporučuji to sami. Vypadá to, že tu mají tajnou restauraci, která není viděna na mapách. Po dobrém obědě a kvalitním odpočinku se vydávám tady na cyklostezku, kterou se vlastně vrátím na původní trasu. Musím vám říct, že po tom všem si tuto cestu, která je taková krásná a obyčejná a s minimem hmyzu, fakt užívám. Libná, hurá, jsem zpátky na trase a teďka půjdu tam po modrý a jestli si všímáte, tak je tam nakreslená značka svatojakubské cesty. Tak jsem si poodpočíval ve Zdoňově v autobusové zastávce a teďka mě zase čeká takováhle krásná cestička. Víte co, já si myslím, že mě ta kamína sedne s těma častýma vesnicema a tak. Stejně je to vtipný, co může v hlavě existovat naraz. Včera jsme se s mužem bavili o tom, že jsem ušel těch 500 km v půlku a on mi říkal, že to je jako great feat. A já jsem úplně cítil, jak se ve mě spustilo takový to, ale když jsem to udělal já, tak to zvládne každý. To jako není nic velkýho. Ale zároveň v tu chvíli jsem si uvědomil, že se jako vlastně bojím, jestli zvládnu těch druhých 500 km. Takže zároveň věřím tomu, že je to jako úplně sladný a zároveň, že je to fakt těžký. V těchto přístřežcích u vstupu do Adršpařských skal jsem původně plánoval spát. Ale byl bych se slou pochodil. Ale kamarádka, která je zrovna na chatě o kousek vedle, se nabídla, že ať si kousek ještě projdu, že mě pak vyzvedne autem, kam dojedu a ráno mě zase vrátí na to samé místo. Takže to je boží a ještě se dneska podívám do skal. Jo, vidím, že je to velký biznis, dokonce placený záchody. Nakonec jsem do skal nezašel, protože jsem zjistil, že vstup je za peníze, takže kdybych šel část a zítra druhou část, tak bych to musel platit dvakrát.
tak to jsem se rozhodl, že ne. Takže jsem nakonec odjel k té kamarádce na chatu a měl jsem tam moc pěkný večer. Celkem jsem ušel 22 kilometrů na trase, která by jinak byla 21 oficiálně. Vidíte tady tu moji zacházku. Tak dobrou noc!